Dámy a pánové, hovoří k vám kapitán tohoto letu. Během našeho letu poletíme v čím dál menší vejšce, až to řachne na zem. No, vlastně nemám ke komu mluvit, jsem tady sám, můžeme se podívat. Je nádhera, co? Podíváme, kam letíme, no, senzace. No, dobrý, ne? A bude zatáčet třeba doprava, spadnem do vejvrtky asi, protože teda to bych neměl takhle se soustředit na něco jiného asi, no. Je mi docela šoupl už teda. Ještě mám asi 600 metrů, tamhle to je letiště. Tak doufám, že toto nejsou poslední záběry, na kterých jsem živej. Kdyby jo, tak se nějak zařiďte tuhle svýho tady ve země. Mějte se.